Vítejte v novém roce 2022. Protože se nový rok většinou slaví ohňostrojem, tak se podíváme na obchod, ve kterém se dají sehnat nejen ohňostroje. Jde samozřejmě o kratochvilné kouzelnické kejkle. Na začátek ještě připomenu, že dneska je poslední den, kdy se můžete účastnit giveaway napsáním komentáře pod jakékoliv video, které vyšlo od 1. prosince. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte ho odměnit lajkem a jdeme na to. Kratochvilné kouzelnické kejkle je obchod, který založili Fred a George Weasleyovi a proto se mu také přezdívá Weasley a Weasley. Už během svých bradavických let dvojčata vytvořila řadu předmětů, které sloužily jako pomůcky všem, kteří chtěli páchat nějakou neplechu. Původně chtěli své produkty prodávat přes sovní poštu, ale tento nápad zastavila Molly, která zjistila, co mají v plánu. Obchod s žertovnými předměty si ale dvojčata chtěla založit pořád a ke svému snu se přiblížili, když vsadili na mistrovství světa všechny své ušetřené galeony. Jejich riskantní sázka vyšla, ale ludopitloun jim dal jen leprikonské zlato, které po pár hodinách zmizelo spolu s jejím snem. Zachránili ale Harry, který v turnaji tří kouzelníků vyhrál cenu 1000 galeonů. Tu nechtěl a taky daroval dvojčatům. Ta původně peníze přijmout nechtěla, ale po chvilce přemlouvání přece jen svolila. Harryho podmínky, a to darování nového společenského hábitu Ronovi a zakrytí původu těchto peněz dvojčata hravě splnila a tak mohla začít větší výroba jejich produktů. Ve svém posledním roce v Bradavicích tak dvojčata testovala na studentech, jestli mají jejich produkty stejné efekty na všechny. To odmítala prefektka Hermiona Grangerová, která se jim v tom snažila zabránit. To ale zanedlouho nebylo potřeba, protože Fred a George v Bradavicích vypustili svou přenosnou bažinu a Weasleyovské výbušné Velera Heitle. Za potlesku řady studentů se vydali pryč ze školy a otevřeli si obchod v Příčné ulici, který také zaplatili z peněz, které jim dal Harry. Před svým odchodem si ještě nezapomněli udělat reklamu a nabídli slevu všem studentům, kteří budou chtít udělat Umbridgeové život těžší. Julius Kratiknot se rozhodl na jejich památku v Bradavicích kousek přenosné bažiny ponechat, ale stejný vztah k Weasleyovým produktům nezdíleli všichni. Fred a George otevřeli svůj obchod v Příčné ulici s číslem popisným 93 v dubnu 1996. V obchodě zaměstnali Weasleyovi dokonce i asistentku, která se jmenovala Verity. Dvoučata také dokonce přemýšlela, že koupí taškářovi žertovné předměty neboli obchod u Zonka v Prasinkách, ale protože byla zvýšená obrana v Bradavicích a studenti nemohli do Prasinek, tak se jim do obchodu zatím nechtělo. Své předměty ale do Bradavic i přes zákaz od Arguse Filche dostávali, takže například lektvary lásky posílali skryté za lektvary proti kašli. Ve svém obchodě byli poměrně důslední, protože nechtěli dát Ronovi slevu a vyhrožovali klukovi, který se pokusil něco ukrást. Na rozdíl od Rona ale Harry mu dávali vše zadarmo, protože díky němu mohli obchod otevřít. Kolik to stojí? 5 galeonů. Kolik pro mě? 5 galeonů. Jsem váš bratr. 10 galeonů. Kontroverzním krokem bylo prodání peruánského rychlozatmívacího prášku drakovi, který ho použil při bitvě po smrti Albuse Brumbála. Od menších prodejů se ale přesuneme k větším, protože Weasleyovi dostali objednávku na 500 štítových klobouků od ministerstva kouzel. Díky tomu si tak dvojčata uvědomila, že by mohla expandovat a začala tak prodávat i předměty na obranu proti černé magii. V době zestupu pána zla si také dělali srandu z Voldemorta svým produktem Střevo uzel, který byl do slovenštiny přeložen jako hono. To nám už může napovídat originální význam tohoto sousloví, které v angličtině imituje výraz you know who, neboli ty víš kdo. Střevo uzel se tak v anglickém originále jmenuje you know who, což by se dalo přeložit po trošce úprav jako pilulka proti zácpě. Tato narážka na Voldemorta dělala starosti hlavně Molly, která se bála, že se kvůli ní stanou Fred a George oběťmi smrtijedů. Peruánský zatmívací prášek. Na tom jsme vydělali balík, skvělý, když potřebuješ rychle zmizet. Fred a George se ale museli zanedlouho stáhnout, protože vyšlo najevo, že jejich bratr Ron Weasley pomáhal Harrymu Potterovi. Dvojčata ale pořád provozovala svůj obchod, a to jako sový poštu od své tetičky Muriel. Co se stalo s jejich asistentkou Verity, ale nevíme. Fred i George se účastnili bitvy o Bradavice, ve které ale Fred zemřel. George sice válku přežil, ale už nikdy se smrtí svého bratra nevyrovnal. Ron se stal bystrozorem, ale dva roky poté opustil svou práci a s Georgem dělal v kratochvilných kouzelnických kejklích. Pod jejich vedením se z obchodu stal opravdový trend, který do rodiny přinesl obrovské sumy peněz. Jak to Fred a George dělají? Většina krámu je zavřená. Podle Freda se lidi potřebují smát. Asi má pravdu. Na tomto místě ve videu bych standardně uvedl to, co Weasleyovi prodávali, ale produktů bylo obrovské množství, takže si uvedeme jen některé. Pokud ale máte zájem, tak můžeme udělat minisérii se všemi produkty, které Weasleyovi prodávali ve svém obchodě. Pokud se o nich chcete dozvědět víc, tak nezapomeňte dát odběr a napište si o ně do komentáře. Weasleyovi prodávali produkty v několika kategoriích. Do žertovných předmětů patřily například antigravitační klobouky, které po nasazení odletěly.
Do výbušných výrobků se pak ředil například Ďáblův trus, což byla výbušnina za 11 srpců a 26 svrčků. Mudlovská magie byla oblast, ve které Weasleyovi nevydělávali tolik, ale byla určena pro lidi, jako je pan Weasley. Do obraných objektů patřily již zmíněné štítové klobouky. Čarokrásné čarodějky byla zase nabídka pro kouzelnice, ve které jsme našli například lektvary lásky nebo klubenky. Klubenku si koupila i Ginny a pojmenovala ji Arnold. Ta je roztomilá. Jsou případy, kdy o Vánocích zpívali. Jinotaj? Jo, dík. Dnešní video uzavřeme sladkostmi, mezi kterými byly například dávivé dortičky a spousta jiných pochutin.